Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 19. října 2020. Já vám přeji příjemný poslech a dobrou soustředěnost a opět tento díl otázek a odpovědí je velice obsažný a přestože Valerie Pjakin odpovídá de facto jenom v uvozovkách na jednu otázku, která se týká procesů vzdávání se suverenity jednotlivých států, tak ale je to opět nabité informačně a hlavně nám to vysvětluje souvislosti. A ačkoliv tam nepadne, myslím, ani jednou jméno naší republiky nebo našeho národa, tak ale všechno, o čem se tam hovoří, se nás bytostně týká. A tyto informace, tyto souvislosti jsou velmi cenné proto, aby člověk lépe a rychleji a s nás rozvíjel své analytické schopnosti, co se týká rozkrývání procesů řízení de facto v globálním měřítku. Protože bez toho umění, které se samozřejmě rozvíjí postupně a není to žádný rychlý proces, tak bez toho jsme pořád potom jako na houpačce. Jeden den dobrá zpráva, druhý den špatná zpráva a jsou tam velké výkyvy a de facto často lidé, nebo dokonce drtivou většinou lidé, vůbec nevědí, o co se ve skutečnosti jedná. Konec konců to vidíme dnes u nás, kdy ve světě se dějí převratné změny a někteří lidé už si toho tedy všimli, protože tady máme covid a s ním přicházející těžkosti, ale vůbec nechápou většina z nich, o co ve skutečnosti jde, že je to přestavba, globální přestavba celého světa spojená se snižováním spotřeby a dalšími věcmi. A co je horší třeba v našem případě, je to, že lidé vůbec nevědí, kde je ten nepřítel, že je to systém, který funguje 3000 let, že je to davoelitarismus, který je řízen z nadnárodní úrovně, který je řízen celosvětově a lidé, kteří toto nevědí, tak vždy si myslí, že lékem na neduhy v jejich společnosti je svržení vlády, což jak víme, nikdy žádným lékem není, protože nastoupí vláda jiná, která je buď stejná nebo ještě horší než ta předchozí. Já vám ještě jednou přeji příjemný poslech a už se do toho dáme. Za chviličku bychom měli slyšet, už je tady komentátor. Dobrý den, Valerie Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky a posluchače ve studiu. Dnes je 19. října 2020 a začneme následující otázkou. Valerie Viktoroviči, v poslední době se stále častěji začalo ozývat, že velice aktivně probíhá proces, ve kterém se státy vzdávají své suverenity. Příkladem toho mohou být pobaltské státy nebo třeba Ukrajina. Arménie s Ázerbajdžánem, obzvláště v souvislosti s konfliktem, který tam teď probíhá. Všichni už asi začínají chápat, že účastníci tohoto konfliktu, tedy Arménie a Ázerbajdžán, nejsou v tomto konfliktu subjektem. Takže to vyvolává otázku, byly tyto státy vůbec někdy suverénní? Co je to za proces, ve kterém se státy vzdávají své suverenity? Ten proces, ve kterém se státy vzdávají své suverenity, který prý nyní politologové pozorují, výslovně prý pozorují, znamená, že si politologové nakonec začínají pomalu uvědomovat, co je to vlastně stát a jak je řízen. Co je to historický stát, který bezesporu má suverenitu a co je to projektově zkonstruovaný stát, který žádnou suverenitu nemá a priori. A pokud si vezmeme Rusko, lomeno SSSR, tak ve 20. století se Rusko dvakrát vzdávalo své suverenity. Poprvé to bylo v únoru 1917 a podruhé v roce 1991.
když bylo cizincům řečeno, přijďte a vládněte nám, přijďte a řiďte nás. A právě za to bojovalo bílé hnutí, aby Rusko mělo zahraničního pána. Zde si nesmíte dělat žádné iluze. Bojovali přesně za to, aby Rusko ovládl zahraniční pán. To proto zorganizovali únorovou revoluci, to proto byly ještě předtím spuštěny procesy dezintegrace Ruska, aby se rozpadlo na drobné národní státy, které se v podstatě plnohodnotnými státy stát nemohly. Co se týká takových států jako Arménie a Ázerbajdžán, tak se jedná o absolutní státní konstrukty a žádnou suverenitu nikdy neměly a mít nemohou. Považovat Arménii nebo Ázerbajdžán za subjekty tohoto ozbrojeného konfliktu, této války, je velkou chybou, která by mohla vést k plné likvidaci obyvatelstva jak Arménie, tak i Ázerbajdžánu. Tento konflikt je třeba ukončit. Ta potřeba ujasnit si, co je to stát, tu vznikla už dávno. A proto jsme také kvůli té potřebě si to ujasnit napsali naši práci o státu. To je kniha o světě křivých zrcadel číslo 2. Mimochodem další práce, kniha o světě křivých zrcadel 3, o válce a 4, o bolševismu, také přímo souvisí se státem. Neboť ukazují na takzvané hybridní válce, jak probíhá interakce mezi státními subjekty, jak jsou vytvářeny určité konstrukty a také ten základ, který může posloužit k obrodě Ruska, na kterém celá staletí Rusko stojí, na bolševismu. Co se týká hodnocení činnosti nějaké té hlavy státu, třeba Pašiniana nebo Alijeva, Zelenského, kohokoliv, i když se tedy jedná o zcela odlišné osobnosti. Zatímco Pašinian a Zelenský jsou jako dvojčata, tak Alijev je zcela jiná kategorie, to je jasné. Je nutné hodnotit situaci, ve které Alijev pracuje, když se snaží zachránit svůj národ, svou kulturu a svou státnost. Je velice těžké najít člověka, který by byl více nesvobodný ve svém rozhodování, než je hlava státu. Vážení přátelé, ještě jednou. Je velice těžké najít člověka, který by byl více nesvobodný ve svém rozhodování, než je hlava státu. Uvědomme si, jak je to nesnadné pro každou hlavu státu. Natož pro hlavu takového státu, nestátu, který je drcen ze všech stran, protože si na něj všichni brousí své nečisté zuby a drápy. Takže ještě jednou, je velice těžké najít člověka, který by byl více nesvobodný ve svém rozhodování, než je hlava státu, říká Valerij. Pokud to vidíte tak, že hlava státu rozhodne tak a tak a hned to také zrealizuje, tak to znamená, že absolutně nechápete, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy, takové jako je stát. Ve státě existuje určitý konsenzus klanově korporativních skupin a tak říkajíc referenčních skupin, zastupujících veškeré obyvatelstvo tohoto státu. Každá z těchto skupin tak či onak tvorbou masových statistik ovlivňuje řízení. Opět, tvorbou masových statistik, vážení přátelé, to je prostě důležité, jak lidé smýšlejí, každý jednotlivý člověk, jak konají a co konají a podle toho potom to bohužel, nebo jindy zase bohu dík, vypadá, protože výsledek je souhrn toho všeho. Takže ještě jednou, každá z těchto skupin tak či onak tvorbou masových statistik ovlivňuje řízení. Abyste vybudovali nějakou fabriku nebo něco jiného, provedli komplexní modernizaci státu, je zapotřebí, aby na tom pracovaly všechny klanově korporativní skupiny, aby jejich odpor vůči tomu byl minimální.
Mají-li klanově korporativní skupiny zájem na fungování surovinové ekonomiky, jako u nás v Rusku, že? Tak maximálně brzdí všechny Putinovy plány rozvoje výroby a obzvláště vysoce technologických výrob. Budeme jen producentem surovin, které vyvezeme na západ a za to nám dají vše potřebné. Letadla si koupíme, auta si koupíme, proč bychom to všechno měli vyrábět, bez tak jsme to nikdy neuměli. Takže jsme to nebyli my, kdo první letěl do vesmíru, kdo jako první začal využívat jadernou energii pro mírové účely. Nebyl to snad náš automobilový průmysl, který ve světě udával módu ve výrobě aut. Když Chruščov řekl, že zrujnujeme americký automobilový průmysl, tak se američtí průmyslníci skutečně vyděsili, protože si velmi dobře uvědomovali možnosti sovětského automobilového průmyslu, dobře viděli, co dokázal Stalin. Takže pokud chce posouvat věci tím či oním směrem, musí hlava státu mít k dispozici takový potenciál, aby mohla své rozhodnutí prosadit v řídícím systému daného státu. Nesmí mít, a přesněji, odpor proti jejím rozhodnutím musí být co nejmenší. Pokud je tento odpor velký, tak hlava státu prostě nemá možnost realizovat nějaké své plány rozvoje státu. A v krajním případě to potom vede buď k palácovému převratu, nebo k takzvané lidové revoluci, jinými slovy k Majdanu. Ukrajina posloužila jako ten nejnázornější příklad všech těch rádoby lidových revolucí, v jejichž výsledku jedna klanově korporativní skupina uřízení nahradí jinou. To znamená, že každá hlava státu se nachází v tom paradigmatu, které popsal Josef Vissarionovič Stalin. Jemuž prostě nelze upřít hloubku jeho řídícího talentu. A co ten řekl? Existuje logika záměru a logika okolností. Jinými slovy, já bych chtěl udělat to a to, ale okolnosti jsou takové, že mi to udělat přesně takto neumožňují. Ty okolnosti myšleno. Ty okolnosti mohou být například takové, že chybí stroje, potřebná dopravní infrastruktura. Uvedu takový příklad. Před válkou, před velkou vlasteneckou válkou, se vedly velice tvrdé spory o tom, co je nutné rozvíjet přednostně, zda motorové nebo parní lokomotivy. A vyhrál to názor, že je třeba rozvíjet výrobu parních lokomotiv. Nyní to mnozí odsuzují, ti zpátečníci a tak dále a tak dále. Oni ničemu nerozuměli. Prý až Stalin, když jel ve vlaku na konferenci do Postupimy a povšimnul si, jak se kolébá vagón a dozvěděl se, že je veze motorová lokomotiva, tak teprve prohlásil. Musíme začít vyrábět motorové lokomotivy, bez toho prý bychom je vyrábět nezačali, ale tak to přece vůbec nebylo. My jsme je vyráběli, ale přesně v tom rozsahu, v jakém si to tenkrát Sovětský svaz mohl dovolit. Nedostatečná rozvinutost našich železnic vedla k tomu, že jednoduše pro motorové lokomotivy, navíc v kombinaci s nedostatečnou rozvinutostí petrochemického průmyslu, by to vedlo k tomu, že bychom jednoduše nemohli převést železniční dopravu na motorové lokomotivy. Zatímco parní lokomotivy mohly jako palivo využívat to, co se nacházelo po cestě. Ve filmu Komunista je například vidět, že když parní lokomotivě došlo palivo, tak prostě vystoupil, porazil pár stromů a nařezal dříví, aby vlak mohl jet dál. Ano, je jasné, že dřevo nemá tu tepelnou účinnost, která je potřebná pro pohánění lokomotivy, ale přesto to bylo dočasné řešení, aby se doprava nezastavila, aby vše bylo možné přepravit. Jak se to potom také osvědčilo za velké vlastenecké války, kde i v těch nejtěžších podmínkách
Parní lokomotivy dokázaly zajistit dopravu, zatímco motorové lokomotivy by už jen kvůli nedostatku paliva byly dávno nepojízdné. Nebylo prostě možné za tak krátké období vybudovat veškerou infrastrukturu. A když potom Stalin vytyčil úkol začít přecházet na motorové lokomotivy, tak to zároveň znamenalo, že se bude budovat i ta potřebná infrastruktura, která by umožnila dopravu převést na motorové lokomotivy. To znamená, že vždy máte nějaké plány, ale omezuje vás reálný rámec stavu vašeho systému, který řídíte, ale hlavou zeď neprorazíte, to je jako Gogolův Manilov, nereálné snílkovství, jak nám tady zase napsala paní Irenka ve svém skvělém překladu. Tady postavím most, na kterém budou obchůdky s rozmanitým zbožím. Komu to budeš prodávat v té živořící vesnici? A kde chceš vzít peníze na stavbu takového mostu, kde ještě budou i obchůdky s rozmanitým zbožím? To je manilovština. Ten, kdo reálně umí řídit, si to uvědomuje a je vždy nucen manévrovat. Dále, kromě toho je tu faktor kádrů. Pro každou plánovanou věc musíte mít příslušné kádry, musíte mít stroje, příslušnou techniku, infrastrukturu. Váš řídící systém musí dosáhnout určitého stavu. A je tu ještě jedna okolnost a tou je vnější tlak. Každý systém má možnost se rozvíjet nebo alespoň přežívat. Jsou-li jeho zdrojové možnosti vyšší nebo se alespoň rovnají tlaku prostředí, nedostatek zdrojových možností musí být kompenzován zvýšenou kvalitou řízení. To je pravidlo DVTR. V tom případě ovšem existuje hranice, za kterou již žádnou zvýšenou kvalitou řízení nedostatek zdrojů nevykompenzujete. Například nebudete-li mít dost odborníků, abyste je postavili ke strojům, tak vám prostě budou chybět. Ať už je budete přesouvat sem a tam, vymýšlet jim směny, tak nedokážete spustit všechny ty stroje, protože prostě nebudete mít dost odborníků. A to je také dnešní problém. Průmysl je třeba rozvíjet, ale je katastrofální nedostatek odborníků ve výrobě. My máme nadbytek všelijakých těch managerů, všelijakých právníků a ekonomů, kteří tak rádi diskutují o ekonomice. Ekonomika je jako žena, což pak se to dá pochopit. To cituje Valerij Tito v uvozovkách ekonomy. Zkuste s takovým přístupem postavit nějaký most nebo vyrobit auto. Zatímco ekonomové mohou žvanit, nebo právníci, pro které zákon je jako oj, vždy ho otočím tam, kam budu potřebovat. A s reálným životem to potom nemá nic společného. Takže kromě stavu systému řízení se projevuje ještě vnější tlak. Vnější tlak je vždy spjat s nějakou reakcí na to, co uděláte uvnitř. My můžeme udělat to a to. Proč Rusko nemůže zareagovat tak a tak? Udělat to a to. My přece máme navíc a můžeme si dovolit cokoliv. A co následky? S těmi počítáte? A to už vůbec nemluvím o tom, že nyní jsme plně fixováni na vnější řízení naší ekonomikou. Různé ty mechanismy, kapitalizace, úvěrování ze západu, všechno jsme převedli tam. My sami. A proč jsme to udělali? Protože když jsme brali půjčky jen ze západu, vždyť jak ty podmínky nastavil Gajdar, mimochodem to je opět k té trikoloře, Čubajs a spol, to je k té otázce, nakolik to odpovídá státní suverenitě Ruska. To přece oni se o to postarali. A co Gajdar prohlásil, že ruská ekonomika nesmí mít vnitřní úvěrování. V podstatě tedy řekl, že ruská ekonomika nemá být řízena ruským lidem. Musí být řízena zvnějšku. A zrealizovali to? Zrealizovali, takže každý manévr, který nyní činí Putin,
musí brát ohled na to, jak západní systémy řízení mohou zatlačit na Rusko. A zase, přátelé, a natož na nás. Pokračujeme. Já myslím, že asi nic neslyšeli o sankcích ti, co tady vykřikují, vždyť my můžeme. Asi nic neslyšeli o sankcích, které proti nám neustále vyhlašují. A co jsou to vlastně ty sankce? Obecně ty sankce jsou informacemi. A řízení je proces informační. Šíření určitých informací je podstatou řízení. Takže jakmile jsou vyhlášeny určité sankce, probíhá přeformátování samotného systému řízení. Když proti někomu, kdo sní o tom, že půjde na západ, vyhlásí sankce a řeknou mu, když provedeš v Rusku státní převrat, tak ty sankce proti tobě odvoláme. A budeš moci opět volně užívat všechno své bohatství. A druhému řeknou, když před západem neskloníš hlavu, to je o krok dříve, tak ti to tvé bohatství, které máš tady na západě, zabavíme. Ale i když to není takové řízení, když nejde o takový způsob řízení, tak si stačí připomenout, s čím se potýkal Sovětský svaz. Což pak si Stalin ve vnějším prostředí mohl dovolit, co chtěl. Vezměte si jednoduchou věc. Potřebovali jsme provést modernizaci státu. Potřebovali jsme provést industrializaci státu a k tomu jsme potřebovali odborníky. Potřebovali jsme... ty stroje, technologie a to všechno jsme potřebovali získat na západě. A tak jsme museli dát najevo, že ta věc, kvůli které byla provedena únorová revoluce, bude tak či onak nakonec jako realizována i za bolševiků. Čili tvářili se jinak, než co zamýšleli. To je jenom moje poznámka. Myslím si, že se to velmi hodí k současné situaci u nás. Pokračujeme. Pamatujete si ten pochod na Vyslu Tuchačevského? S čím to souviselo? My navstek všem buržoustům světový požár rozmítíme. Revoluci přineseme na svých bodácích. Ta algoritmika je absolutně totožná s revolučními válkami ve Francii. A čím to skončilo pro Francii, všichni vědí. Přišla o svou státní subjektnost, o svou suverenitu. Vždyť předtím byla jedním ze subjektů globalizace na planetě Zemi. Její loďstvo bylo o dost lepší než to britské. Provedli revoluci, povraždili důstojníky, loďstvo schnilo a to byl konec. Británie se stala vládkyní moří, takže jsme museli dát najevo. My jsme připraveni do toho jít, do té vaší revoluce, ale nemáme na to dost zdrojů. Všichni už mají nové zbraně a carský režim v tom zaostal. Proto potřebujeme provést modernizaci ekonomiky, industrializaci a tak nám pomohli. A co za to čekali, že v roce 1936 přepochodujeme přes celou Evropu, smeteme všechny buržoázní státy a rozpoutáme všude socialistickou revoluci. To se také odráželo v té určité ideologii, která Západ uklidňovala. Takže stát se postavil na nohy. A dál, co uvnitř státu? Odkud pramení všechny ty národnostní problémy? Všechny pramení z toho práva národa na sebeurčení až do možného odtržení, což byl přesně ten nástroj, kterým zlikvidovali všechna impéria. Co se bolševici na začátku pokoušeli udělat? Na začátku se pokoušeli to nepřipustit. Já už jsem poukazoval na Zakavkazskou sovětskou federativní socialistickou republiku, ale ještě to také byla Turkestánská autonomní sovětská socialistická republika, která se potom rozdělila na Uzbekistán, Tadžikistán, Turkménii a Kyrgyzstán. Když nemáte dost vlastních kádrů a oni vám je dodávají zvnějšku, různé ty trockisty, tak abyste udrželi stát pohromadě, vytvořili nějakou ekonomiku.
Aby ten stát v budoucí válce nezahynul, musíte dělat nějaké ústupky, a to včetně toho budování národnostních států, národnostního dělení. A proto se museli vzdát Zakavkazské republiky, stejně jako té turkestánské. Museli v tom pokračovat, aby je do určité míry uklidnili a získali díky tomu dočasný oddech, technologie, odborníky a mohli rozvíjet stát, postavit desítky podniků, vytvářet celá odvětví od nuly. Stavěli nové železnice, dopravní cesty, železnice i silnice. Všechno to stavěli. Potřebovali stát připravit na válku. A když jsme ve druhé světové válce vyhráli, tak Stalin začal s plnou silou uplatňovat svou konceptuální moc. Začal budovat alternativní systém státních útvarů, to byl ten světový systém socialismu, zcela jiný v porovnání s tím, co existovalo. Tehdy na to nastala ta doba. A když teď u nás, aniž by chápali, jak manévruje Putin, požadují, abychom svůj stát fakticky vydali na pospas, vystavit stát útoku teď, když k tomu není připraven, tak to je mírně řečeno velmi závažná věc. Takže co se týká všech těch republik. Všechny ty republiky, všechny do jedné, které vznikly na území bývalého SSSR, žádnou suverenitetu, tedy přátelé, samozřejmě suverenitu. Žádnou suverenitu nikdy neměli, nemají a mít nemohou. V procesu globalizace se globalizují a začleňují do světa buď v rámci projektu globalizace ruského světa, podle koncepce ruského světa, nebo v rámci starozákonní biblické civilizace do toho tavícího kotle. A zatímco ruský svět vždy zachovával všechny národy, staral se o jejich suverenitu, mám na mysli samozřejmě v rámci jednotného státu, vždyť sama ta idea kulturně národní autonomie přece nevznikla jen tak z ničeho. Ta, kterou prosazoval Stalin, a on pocházel z Kavkazu, jen se podívejte, jak jsou tam ti lidé na tom území promíchaní, jak to chcete rozdělit mezi Armény a Azerbajdžánce, jak je chcete rozdělit, jedná se o území jedněch i druhých, ale že tam v určité etapě byla státnost Azerbajdžánu, je třeba přiznat. A ten Azerbajdžán zcela loajálně přijímal všechny Armény, kteří tam přesídlovali jak z Osmanské, tak i z Perské říše. Lidé přece neutíkají tam, kde jim bude špatně. Přišli do Baku Arméni, žili tam staletí a žádné problémy nebyly. Opakuji, že celý ten problém je v té prohře Ruska ve velké hře s velkým V, za kterou je v daném případě plně zodpovědný Alexandr I. To on prohrál. O existenci všech těchto konfliktů, které se nyní projevily, podávali hlášení jak Alexandrovi I., tak i Mikuláši I., stejně jako Alexandrovi III. A Mikuláši II. Neustále dostávali hlášení a říkali jim, že tam Britové kalí vodu na Kavkazu. Že tam vytvářejí podmínky proto, aby to mezi těmi národy skončilo velkým masakrem. Mikuláš I. byl jediný, kdo se s tím pokusil něco udělat, jenže to nestihnul kvůli zákonu času. To nestihl. Plody jeho činnosti sklízel potom Alexandr II. A Alexandr III. A co s tím oni dokázali udělat, to už je tři tečky. Co ti chápali, to je v té knize o světě křivých zrcadel 3, o válce. To je přesně k tomu tématu válka. A ta situace, která teď vznikla, je třeba pochopit jednu takovou věc. Jakmile přišli o to centrum v Moskvě, jakmile ty národní útvary vytvořené na území Velkého Ruska přišly o zajištění kompetencí svých státností, a proč jedny národy tu možnost vytvořit stát dostaly a jiné ne?
Je tam toho v tomto ohledu hodně. Proč jedni mají autonomii a druzí svazovou republiku? To jsou také rozsáhlá témata. Takže jakmile svazové centrum Rusko, Moskva přestalo zajišťovat národním útvarům ty kompetence, spadající do tří vyšších priorit zobecněných prostředků řízení, tak začaly být tyto kompetence doplňovány ze strany jiných států, jiných subjektů globální politiky. Já jenom připomenu ty tři vyšší priority. První je metodologická neboli světonázorová, druhá je historická, chronologická a třetí je ideologická. Takže Moskva odešla jakoby a na těchto třech prioritách přišli jiní. A Valerij. A ta skutečnost, že je Ázerbajdžán zcela podřízen Turecku, to je proto, že pro Turecko i Ázerbajdžán je připravována stejná budoucnost. A tou je jejich nebytí, absolutní nebytí. Vždyť proč teď mlčí Pašinjanovi páničci? Protože ten konflikt se nerozvíjí, jak má. Rusko se do něj nenechalo plně zatáhnout. Ani Turecko ještě není do toho konfliktu plně zataženo. A zde zdálo by se, že je to zcela mimo téma. Co ta vnější politická aktivita Zelenského? Jen si to vezměte. Nehledě na to, že Ukrajina byla jediným státním útvarem z těch, které byly vytvořeny na území bývalého SSSR, samozřejmě kromě Ruska, který měl všechny možnosti a potenciál stát se skutečným státem, tak byla přesto odsouzena ke ztrátě těchto kompetencí. Neboť tlak prostředí byl takový, že sformovat se ve druhý ruský stát Ukrajina nemohla. Takže bylo jen otázkou času, kdy Ukrajinu zmáčknou tak, aby se stala svědomou banderovskou antiruskem. Vždyť ta kniha Ukrajina není Rusko nebyla napsána teď, byla napsána v roce 2003 Kučma. Zase díky paní Ireně za doplnění informací. Takže tyto v uvozovkách státy postsovětského období, dokonce se ani nedá říci, že až postsovětského období, mezi absolutně projektově zkonstruované státy, které nikdy neměly svou suverenitu a nikdy ji mít nebudou, patří Polsko a Rumunsko. Jsou to absolutně projektově zkonstruované státy, vytvořené k plnění určitých úkolů. To právě proto bylo Polsko 200 let rozděleno mezi Německo, Rakousko-Uhersko a Rusko. To právě proto má Polsko dvoubarevnou vlajku. Takže Polsko je absolutně projektově zkonstruovaný stát a já si teď nevzpomínám, ve které knize je to popsáno, ale buď v té knize o válce nebo o státu. To je jen malá poznámka související s vnější politickou aktivitou Zelenského. Takže Zelenský 7. až 8. října navštívil Velkou Británii. Podepsal tam absolutně zotročující dohody s Velkou Británií. Zotročující Ukrajinu a velice výhodné pro Velkou Británii. Ale to hlavní, to nejdůležitější. Dostalo se mu audience u velitele rozvědky MI6 Richarda Moora. Pokud je stát historický, tak s ním komunikují jako rovný s rovným. Ale je-li projektově zkonstruovaný a je jen loutkou, tak s hlavou státu jednají úředníci příslušné úrovně. A jen velmi zřídka je přijímá i hlava státu, je-li to nutné pro dodržení protokolu, toho navenek prováděného rituálu. Když lidem tvrdí, že je to stát, tak se přece musí podepsat sám předseda vlády. Kontakty s různými zástupci tajných služeb může mít jakákoliv hlava státu. Ale vždy k tomu dochází na území dané hlavy státu na základě jejich pravidel, pokud ji má tento zástupce cizí tajné služby co sdělit. A v tomto případě se v
uvozovkách ukrajinskému prezidentovi dostalo té v uvozovkách cti mít audienci. Imperiální úředník milostivě poskytnul audienci domorodci, který byl celý štěstím bez sebe z korálků, kterými ho obdarovali. V souvislosti se všemi problémy budování státu je tato návštěva, tento moment nejvíce důležitý. Proč? Protože Británie, nad kterou slunce nikdy nezapadá, pokud nevíme, jak funguje stát, tak nikdy nepochopíme, jak byly budovány kolonie. Británie se přece nemohla zmocnit všech těch kolonií čistě ozbrojenou silou. Muselo se to přece stát zcela jinou cestou. To znamená vyšší kvalitou řízení a poskytnutím kompetencí na třech vyšších prioritách zobecněných prostředků řízení. To udělalo rukojmím každého, kdo ve své kultuře této úrovně nedosáhl. A kultura národa musí projít určitým rozvojem, aby byla schopná vytvořit stát, který může fungovat v současném technologickém světě. Pokud daný národ touto cestou neprošel, teď tu máte názorný příklad, zásobte se popcornem a sledujte, co se děje v Biškeku. A nesmíte si myslet, že se například Kazachstán, Tádžikistán nebo Turkmenistán v tomto ohledu nějak liší, vůbec ne. Jen si vezměte, v Turkmenistánu měli Niyazova, bývalého sovětského funkcionáře, který se držel svého chápání těchto priorit řízení, věděl, jaké kompetence musí od někud získat a tak stát fungoval v určitém formátu. Jakmile nastoupil Gurbanguly, Berdimuhamedov, tak co se stalo? Vrátili se zpátky do 14. století, přesně na tu úroveň, jaké dosáhla turkmenská kultura a je schopna ji zajistit. A takto je to všude. Jakmile se zbaví, řekněme, Nazarbájeva a Tokajeva, tak tam dojde k tomu samému. My přece neustále vidíme takové poryvy, kdy se národní kultura pokouší uplatňovat v budování státu, jenže to nedokáže v prostředí, tedy přesněji nepodporuje existenci státu na této úrovni, asi to prostředí. Proto je také Kazachstánu poskytována pomoc ze strany jediného globálního impéria Británie. Britské impérium nikam nezmizelo, prostě bylo v důsledku určitých přeměn přeformátováno do jiné podoby. A jak Británie řídila všechny své kolonie, tak je řídí dál. A Indii, bez ohledu na to, že to vypadá, jako by byla plně suverénní, tu v uvozovkách suverenitu zajišťuje právě britské impérium, aby mohla fungovat jako stát této úrovně. A základy toho konfliktu mezi Indií a Pákistánem položilo výslovně britské impérium a stejně jako u nás to provedli i za pomoci intervence přímo na 6. prioritě. To přece byla jasná intervence britských vojsk na Kavkaz. Takže tam přijel domorodec Zelenský, kterého přijal imperiální úředník a něco tomu domorodci Zelenskému řekl. A jak se to něco hned projevilo? Projevilo se to v tom, že se na Ukrajině, v ukrajinských médiích, okamžitě rozběhly informace o tom, že mezi Ukrajinou a Tureckem bude uzavřeno vojensko-politické spojenectví, vojensko-politická spolupráce. Na Ukrajinu také přiletěl polský prezident Duda. Jen se podívejte, jak to probíhalo. Obnovíme v Polsku památník banderovcům, sice bez jejich jmen, nicméně to uděláme. A to nejdůležitější, Duda tam strávil na návštěvě 2 dny, 12. až 13. října.
Přiletěl v neděli 11. října, 12. a 13. byla návštěva a v noci na 14. října odletěl. A proč tak narychlo a nezůstal tam ještě do toho 14. října? Protože 14. října je den obránce Ukrajiny, den založení ukrajinské povstalecké armády, kdy probíhá tradiční pochod UPA, tedy den oslavy banderovců, kteří zabíjeli civilisty a masakrovali Poláky. Mohl se toho přece rovnou zúčastnit, jen si to vezměte. Odjel jen tak tak. A co dál? 16. října měl Zelenský schůzku s Erdoganem. No a co, že právě 16. den jako den? Byl to pátek. Pro světský stát to nic neznamená, ale Erdogan přece dává najevo, že nehodlá budovat světský stát. On má přece v plánu obnovit osmanskou říši, neo-osmanismus. A ta skutečnost, že se setkali právě v pátek, je velice, velice zajímavá. Zároveň 16. došlo k dalším dvěma událostem, které bezprostředně souvisí s konfliktem na Náhorním Karabachu, s tou válkou. A co přesně se stalo? 16. jakýsi přesídlenec z Ruska, 18-letý čečenský mládenec, odřezal hlavu francouzskému učiteli. Abych pravdu řekl, tak je to mor na oba vaše rody. Ten učitel při vší té západní moudrosti nevěděl nic lepšího, než urážet cizí náboženství, jak jen mohl. To znamená, že tím urážel všechny věřící. A ta vražda se stala 16. Takže je jednoznačné, že toho mladíka na ten čin připravovali. Zadrželi i imáma. Ale proč o tom mluvím? Stalo se to 16. v den setkání Erdogana se Zelenským. Ještě i tohle by se třeba dalo připsat náhodné shodě okolností, ale ve Francii ten den došlo ještě k další události. Ve Francii bylo 16. října vzneseno obvinění proti bývalému francouzskému prezidentovi Sarkozymu z organizace zločinného spolčení, skupiny organizovaného zločinu, jde tedy o zcela nové obvinění. A jak tohle všechno souvisí s Erdoganem a válkou v Náhorním Karabachu? Jak? Je to velice jednoduché. Vzpomeňme si na válku nazývanou 8. srpna 2008, čili 8-8-8-3-8. A na plán, který v tomto ohledu měl Medvěděv se Sarkozym. Podle tohoto plánu se měl Medvěděv vzdát celého Kavkazu a předat ho pod přímé strukturní řízení a jurisdikci západního řízení. To znamená, že se chtěl vzdát jakéhokoliv vlivu Ruska na ty záležitosti, které probíhají na Kavkazu. Takže podle plánu Medvěděva a Sarkozyho se Rusko mělo stáhnout z Kavkazu. A všechno by to... Medvěděv jim pěkně nahrával, brzdil možnou ozbrojenou odpověď. Dělal všechno proto, aby vyhrála gruzínská armáda. Všechno to zařídil, jenže jsme měli ještě premiéra Vladimíra Vladimiroviče Putina, který byl v té době na olympiádě v Číně. A jeho rozhodnutí vedla k tomu, že byla gruzínská armáda rozprášena a utekla. Mimochodem, když teď lidé říkají, já nechápu, proč jsme to tenkrát více nevyužili, jen se podívejte na kvalitu našeho řídícího sboru a na to, kam je konceptuálně zaměřen. Potřebovali jsme si tenkrát dělat další problémy? Putin udělal pro Rusko vše, co z této války mohl vyzískat, aby udělal pořádek na Kavkazu a neprolévala se tam zbytečně lidská krev. Udělal maximum. A realizace plánu Medvěděva a Sarkozyho spočívala v tom, aby tam mohli vstoupit mírotvůrci z NATO, aby odtamtud úplně vytlačili Rusko. Nestačilo, jak se NATO přiblížilo k ruským hranicím.
Nejenže vstoupilo do států socialistického tábora, už je dokonce přímo na ruském území. Ty pobaltské státy nikdy neexistovaly. Litva to byla jen tak mimochodem Litevská Rus, kde byla státním jazykem ruština. To bylo něco jiného, byl to ruský stát, ale tento stát Litva nikdy neexistoval. Tyto státy Litva, Lotyšsko a Estonsko byly vytvořeny v roce 1918, takže NATO už je zde. A co to, jak se derou do boje proti Rusku svým obyvatelstvem a svým územím Gruzie a Ukrajina? Mám na mysli klanově korporativní skupiny, které byly dosazeny k řízení těchto území. Mimochodem to všechno je popsáno. Sarkozy tenkrát plakal, když prosil Putina, aby ještě alespoň chvilku počkal, až bude plně realizován ten plán odtržení Kavkazu od Ruska. Jenže mu to nevyšlo a potom začal mít Sarkozy problémy. My jsme tenkrát hned řekli, že udělají ze Sarkozyho odstrašující příklad, že se nepostarají Sarkozymu o hrůzný konec, ale o hrůzu bez konce. A jen se podívejte na jeho život. Jeho osobní život se rozpadl a neustále čelí nějakým obviněním. Zas a znova jeho příklad slouží k odstrašení ostatních. Neboť pokaždé, když proti Sarkozymu vznesou další obvinění, tak to znamená bezprostřední realizaci kroků globální politiky v konkrétním regionu. A v daném případě Sarkozy nezvládl tu akci, při které měl být Kavkaz zcela odstřihnut od Ruska. Když proti Sarkozymu zahajují trestní řízení, když uřezávají hlavu francouzskému učiteli, tak je to přímý náznak pro Erdogana. Jen se podívej. Dělej, co máš v rámci určené politiky, jinak to pro tebe bude mít katastrofální následky. Ty teď musíš dosáhnout toho, co se nepovedlo Sarkozymu. Erdogan ale v podstatě chápe, že vyřeší-li tento úkol, bude to znamenat konec Turecka a přinejmenším realizaci Sèvrské smlouvy. Turecko bude rozčleněno a budou vytvořeny nové státy. Erdogan v podstatě chápe, že čím více bude zasahovat do toho konfliktu na Náhorním Karabachu, tím horší to bude mít důsledky pro něj osobně i pro Turecko. A to je právě to, co ho brzdí. Zdálo by se, že je přece všechno připraveno. Pašiniana dosadili k moci, ten se postaral, aby svou politikou Turecko k tomu konfliktu přímo vyprovokoval. Turecko do toho konfliktu již vstoupilo, ale následky tohoto konfliktu pro něj budou katastrofální. A proto Erdogan stále ještě váhá. A tak k Erdoganovi přiletěl posel z Ukrajiny. Ze státu, tedy v uvozovkách státu, který prý bojuje s Ruskem. Přiletěl tam člověk se zprávičkou. Richard Moore je odborník na Turecko a prohlašuje o sobě, že je Erdoganův přítel. To znamená, že od tohoto Erdoganova osobního přítele Richarda Moora Zelensky letěl přímo k Erdoganovi a zároveň se předtím setkal s Dudou ve chvíli pro ně oba dost rizikové a potom s Erdoganem v pátek. To znamená, že ho pořádně tlačil čas, hořelo mu za patami, musel řešit všechno velice urychleně. Co Západ potřebuje vyřešit, aby se Turecko plně zapojilo do toho arménsko-ázerbajdžánského konfliktu, pořádně do něj zabředlo, aby se potom světové společenství mohlo zhrozit nad genocidou Arménů a převálcovalo jak Turecko, tak i Ázerbajdžán. Kavkaz by byl okamžitě mimo ruskou jurisdikci. Ten problém vytvoření z Arménie základny, která zajistí fungování budoucího křesťanského centra Echmiadzinu místo Vatikánu, by byl vyřešen. V podstatě by se na to Erdogan i nechal nachytat. Sám demonstruje absolutně protiruský postoj. Jenže Rusko není v takovém stavu, aby se Erdogan do toho dobrodružství vrhnul po hlavě. Jakmile Erdogan připravil syrské teroristy z ISIL,
Aby je přesunul do Ázerbajdžánu, tak přiletěly ruské rakety, ruská letadla a vymazali je z povrchu zemského. Připravil další a zase přilétli Rusové, takže fakticky nemá koho přesunout. No ano, někteří se tam dokázali infiltrovat přímo do struktury Ázerbajdžánu. Ale ve větším množství se jim to nedaří. Takže, aby od Ruska nedostal pořádně na frak, protože Erdogan si iluze o tom, jak by dopadl, nedělá. Vždyť on už fakticky tu svou dříve bojeschopnou armádu vnitřně převálcoval, rozvrátil ekonomiku, má ve státě velice silné vnitřní napětí a tak potřebuje nějakým způsobem přežívat. Na jednu stranu by měl velkou chuť zmocnit se i toho projektu Velkého Turánu, toho žezla, které musel odevzdat Nazarbájevovi a jež přešlo do podoby formátu Astany, což naši analytici také zatvrzele přehlížejí ten proces. On chápe, že by si díky tomu upevnil postavení, jenže nemůže bojovat s celým světem. Není v takovém stavu. Ani jeho armáda není v takovém stavu a on si uvědomuje, že jakmile zabředne do té války mezi Ázerbajdžánem a Arménií, tak bude okamžitě útoky ze všech stran odrovnán. Přičemž o ten hlavní vojenský útok proti Turecku, proti turecké armádě se postará Rusko. Protože prostě má tu nejbojeschopnější armádu a protože nepřipustí novou genocidu Arménů. A právě pod tento úder se snaží dostat i Ázerbajdžán. A když lidé poukazují na to, jak Alijev vystupuje, tak zaprvé musíte nejen poslouchat, co Alijev říká, ale také slyšet, co říká. A také je nutné zohledňovat, v jakých konkrétních podmínkách pracuje. Ázerbajdžán zcela prohrává informační válku. Za Arménii se postavili všichni divné, včetně lidí od módy. A za Ázerbajdžán ne. Ale to nejdůležitější. Ten informační ázerbajdžánský trend vůbec neformuje sám Alijev. Jemu tam pomáhají jeden, dva lidé, kteří reálně vystupují za Ázerbajdžán, za ázerbajdžánský národ. Zatímco ten informační trend vytvářejí fašisté typu Bilbiloglu, vždyť proč Arméni nevěří Ázerbajdžánu? Protože Ázerbajdžán už poskytl příklad, konkrétní příklad. Když ázerbajdžánský důstojník zabil na cvičení NATO jednoho arménského důstojníka a dalšího se zabít pokusil v Maďarsku, byl tam odsouzen a když ho dovezli do Ázerbajdžánu, tak ho tam uvítali jako národního hrdinu. A to přesto, že se názor ázerbajdžánského obyvatelstva, názor ázerbajdžánského národa rozdělil. A přesněji lidé v Ázerbajdžánu hned správně říkali, to je provokatér, je to člověk, který svými činy Ázerbajdžán poškozuje, vytváří absolutně nesprávný obraz Ázerbajdžánu a v žádném případě mu nelze udělit milost. Jenže tlak té opačné fašistické strany, podpořený obrovskými řídícími prostředky, té strany, na které bylo fakticky postaveno řízení státu, vedl k tomu, že byl Alijev fakticky pod tímto tlakem nucen podepsat tu amnestii. Fakticky tím porušil své závazky, že odsouzený bude sedět ve vězení, odpikávat si trest, když ho pustil. Kdo potomhle uvěří Ázerbajdžánu? Jednalo se o proces vytváření negativního obrazu Ázerbajdžánu v očích světové veřejnosti, který probíhá už dlouho, stejně jako nyní. Ano, ty pogromy byly organizovány zvnějšku, ale vždyť už se při nich část ázerbajdžánského obyvatelstva, vychovávaná v protiarménském duchu, projevila a nabalila se na to, účastnila se toho. A je tedy jasné, že ať už se Alijev zapřísahá, jak chce, tak mu neuvěří. Ázerbajdžánci mohou Armény přesvědčovat, jak chtějí, že dříve přece žili družně. Nikdo jim to neuvěří.
protože ten informační trend je úplně jiný, včetně konkrétních činů současného Ázerbajdžánu. Je třeba je dostat od sebe a bez prostředníka ten konflikt urovnán být nemůže. No a v rámci ruského světa, ruské vnější politiky by to znamenalo, že tam například vstoupí naši mírotvůrci, kteří zajistí vrácení okupovaného území, o kterých už se jedná, Ázerbajdžánu. Zajistí prostupnost dopravních cest a spojení náhorního Karabachu s Ázerbajdžánem, což by okamžitě vyřešilo spoustu otázek, velmi mnoho, a poskytlo prostor pro budoucí navázání dialogu. To by bylo zapotřebí udělat teď, zatímco Západ potřebuje zlikvidovat jak Turecko, tak i Ázerbajdžán. A ti Ázerbajdžánští hurá patrioti, kteří jásají, jak ty Armény převálcují, nechápou, že je do toho schválně zatahují. A až se Arménie ocitne v absolutně bezvýchodné situaci, tak se do toho zapojí celý ten světově pěstovaný trend a řeknou, jen se podívejte, Arménie už prakticky není, my nemůžeme připustit novou genocídu Arménů. A přesně o tohle se, ať už si to ázerbajdžánský národ přeje či ne, postarají ti bojovníci ISIL, které na arménské území přesune Turecko. Potom bude ten problém Ázerbajdžánu vyřešen plnou likvidací státu i národa. Jak Západ takové věci řeší? Jen si připomeňte, jak dopadli Srbové, když Západ začal pomáhat Albáncům. A kdo myslíte, že bude likvidovat Ázerbajdžánce? Ti samí bojovníci z ISIL, které tam dodá Turecko, vždyť to nejsou ti správní muslimové. Ti z ISIL, to jsou správní muslimové, a Ázerbajdžánci ne. A všichni, kteří se bijí v hruď a vyřvávají, jak zvítězí, si vůbec neuvědomují, že zatahují svůj stát do bezvýchodné situace hrozící jeho likvidací. Musíte se dívat, co dělá Alijev, který je zkušeným politikem a v podmínkách. A já znovu opakuji, že Ázerbajdžán nemá žádnou suverenitu. Ázerbajdžán schválně nechali pod Tureckem, aby ho potom společně s ním zlikvidovali, a v těchto neuvěřitelně těžkých podmínkách Alijev stejně koriguje tu situaci tak, aby zachoval Ázerbajdžán s jeho obyvatelstvem. Je třeba mu v tom pomáhat. A všude slyšíme, jak fašisty typu Bilbiloglu i Rusku slibuje pogromy na Rusy. Pro něj jsou Rusové žijící v Ázerbajdžánu rukojmími. Nepůjde-li nám Rusko na ruku, vyřídíme si to s Rusy u nás. Nebyl to snad Bilbiloglu, kdo tohle prohlašoval? Naskýtá se otázka, a v jakém stavu je Rusko? Co může udělat Rusko? No a 13. října všechno to zapadá do toho cestování Zelenského, tedy přesněji ještě 12., když měl Zelenský tu schůzku s Dudou, ohlásili ministři zahraničí, že dosáhli politického konsenzu s ohledem na zavedení sankcí proti Rusku. To znamená, že ten problém není v tom, že by se Rusko něčím provinilo. Problém je v tom, že podle nich Rusko nemá právo být rovnoprávným státem se Západem. S žádným západním státem nemá právo činit si nárok na rovnoprávné postavení. Údělem Ruska je být surovinovým přívěžkem Západu. Tohle bylo oznámeno toho 12., když měl Zelenský tu schůzku s Dudou. 13. vystoupil Lavrov a řekl, že nebude-li na nás Západ brát ohled, tak s ním můžeme přestat jednat. To by ovšem pro Západ byla katastrofa. A co začalo? Ne 13., ale daleko dříve touto dobou, zároveň s tím politickým konsenzem. Tady v Rusku se rozpoutala masová hysterie určitých osob. Například Žirinovský: odvolat Lavrova, je třeba odvolat Lavrova. Kde jsme to ještě slyšeli? Máme tu takového ředitele Ruské rady pro mezinárodní záležitosti. Rady pro mezinárodní záležitosti při ruském ministerstvu zahraničí Andreje Korkunova.
Takže v předvečer postaral se o dárek ruskému prezidentovi, ruskému gasudáru Putinovi k jeho narozeninám. Zveřejnil sérii článků, jejichž smysl se dá shrnout následovně. V Rusku existuje velice silná řídící vrstva, která si myslí, že Rusko nemá právo uplatňovat suverénní vnější politiku. Opět jsme u toho Kozyreva. Řekněte nám prosím, jaké máme mít zahraniční zájmy, že Rusko vždy a bez výjimky ve všech případech musí jednostranně ustupovat západním státům a být jejich surovinovým příběžkem, a překáží jim v tom především dva lidé, v tom hlavním Putin a Lavrov. Vážení přátelé, všimněte si jisté paralely s námi. Ptám se, zda je čistě náhodná. U nás také dva lidé brání procesům, které by rozložili Českou republiku raz dva. A to je jednak masový příliv imigrantů, oni se sem dovážejí, ale stále ještě to není v takovém měřítku, jak tomu bylo a je na západě. A dále je to obrana Benešových dekretů a našeho území. Co řvou všichni ti, kteří vás zvou na demonstrace? Aby byla svržena vláda, ale minimálně těmto dvěma, a k tomu ještě připočtěme naši liknavost v iniciativě Trojmoří, kde naše účast opět neznamená nic jiného než naši postupnou likvidaci, tak si všimněte, kteří lidé těmto procesům brání a co křičí všichni ti, kteří organizují demonstrace. Já neříkám, že ti lidé to nemyslí dobře, asi myslí, ale tady jsou dva jediní lidé, kteří minimálně těmto dvěma věcem brání. A po jejich odstranění, nebo tedy zatím teď v tuto chvíli je to soustředěno hlavně na vládu, tedy na pana Babiše, se volá. Takže přátelé, rozum do hrsti, až se budete rozhodovat o tom, jestli na některou z těch demonstrací půjdete. Pokud vím, tak 28. října paní Peterková organizuje demonstraci na náměstí Republiky. Slyšela jsem i o dalších demonstracích, ale všechno je to takové nějaké pokoutní, protože dneska už, když se podíváte, když vám přijde oznámení o tom, že se nějaká demonstrace koná, tak tam už ani nejsou uvedeni organizátoři. Není vám to podezřelé? Kdo to vlastně svolává? Kdo to organizuje? S jakým cílem? Takže pozor na to, první útok bude teď velký, nebo ne první, první byl 18. října a předtím byla řada útoků jinými prostředky, kdysi ještě milion chvilek a tak dále, na svržení vlády. Další teďko chystají na 28. října, ale všechno se to připravuje na 17. listopadu. Do těchto pastí se nesmíme dát chytit, podle tedy mého názoru, protože jakkoliv je to u nás špatné a můžeme vytýkat lidem ve vedení státu mnohé, ani ne tak za to, co se děje teď, vždyť to všichni musíte vidět, že je to celosvětově řízený proces, ale spíše jim můžeme vyčítat to, co se tady dělo celá léta, než kvůli teď už i desetiletí. Ale v tuto chvíli je potřeba zachovat si alespoň zbytky státnosti a prozatím dát podporu těm lidem, o kterých víme v tuto chvíli, že brání alespoň tomu nejhoršímu. A to bez ohledu na to, co všechno v náš neprospěch učinili v minulosti. To prostě budeme řešit, až ta situace se pohne a otočí a přehodí nebo přesmykne v náš prospěch. Ne teď. Já se omlouvám za ten vstup, ale zaujalo mě to, co říká Valerij Pjakin, protože mi to tam nahodilo do hlavy tu paralelu s námi. Samozřejmě
v čestnosti a erudovanosti a řízení zájmů národa nebo snaze hájit zájmy národa se nemohou ty dvě dvojice vůbec rovnat, a to ale vůbec. Nicméně má to stejnou paralelu v tom, že podobně jako v Rusku jsou dva lidé, kteří brání rozkladným procesům, tak v tuto chvíli je tomu tak i u nás, těm nejhorším důsledkům a rozkladným procesům u nás teď brání, alespoň doufejme, že tomu tak stále je a všechno tomu nasvědčuje, dva lidé. Miloš Zeman a Andrej Babiš, a uvědomme si, že musí manévrovat podobně, jako manévruje pan Alijev, protože suverenitu nemáme téměř žádnou a tlak vnějšího řízení je na nás obrovský. Vrátíme se zase zpátky k tomu, co říká Valerij Pjakin, takže ještě jednou. A překáží jim v tom, aby Rusko bylo jenom tím přívěžkem surovinovým, a překáží jim v tom především dva lidé, v tom hlavním, Putin a Lavrov. Pokud nám pomůžete zbavit se Putina a Lavrova v důsledku státního převratu v Rusku, tak vám zajistíme ještě lepší podmínky než v 90. letech. Budete si v Rusku moci dělat, co budete chtít, jen nám trochu pomozte, abychom vám mohli posluhovat. Což pak to nevidí Erdogan? Vidí. A proč k tomu došlo? K čemu to všechno má posloužit? Jednak, aby se Erdogan do toho nechal zatáhnout, ale to nejdůležitější, ten poslední výpad, ten poslední, je náznakem toho, že podpindosníci volají z posledních sil o pomoc. Přátelé, to přečtu ještě jednou. My hrajeme teď o čas, všichni všude. Takže ten poslední výpad je náznakem toho, říká Valerij, že podpindosníci volají z posledních sil o pomoc. Chápou, že teď nastoupí Trump a všechnu tu pakáž, která Rusko nenávidí, která sní o tom stát se otroky zahraničního pánička, začnou vymetat z řízení. Vážení přátelé, a totéž se bude týkat i dalších zemí nejspíš. V tom je naše naděje i z hlediska teď těch velmi sporných a v zásadě samozřejmě neslýchaných pozvánek jakýchsi odborníků ze Spojených států amerických. Ovšem, Národní garda, to by měli být Trumpovi lidé. Je to tak? Doufejme, že ano. Takže já ještě jednou přečtu to, co teď Valerij Pjakin říkal. Ten poslední výpad je náznakem toho, že podpindosníci volají z posledních sil o pomoc. Podpindosníci volají z posledních sil o pomoc. Chápou, že teď nastoupí Trump a všechnu tu pakáž, která Rusko nenávidí, která sní o tom stát se otroky zahraničního pánička, začnou vymetat z řízení. Oni chtějí rozprodávat Rusko a likvidovat ruský národ. Totéž se dá přece říct o těch našich, vždyť se podívejte na ten demoblok. A tak slibují, že to budou dělat. Takže se podívejte, na jedné straně tu je ministr zahraničí a na druhé jakýsi veřejný ministr zahraničí. Rada pro mezinárodní záležitosti při ruském ministerstvu zahraničí. A ti říkají, je nás hodně, jen nás zbavte toho Putina a Lavrova, pomozte nám s tím, stejně jako Žirinovský, pryč s Lavrovem. Zatímco naše politika je klidná. Takže Erdogan teď stojí před dost závažnou volbou. Na jedné straně si velmi dobře uvědomuje, že ty síly, které zastupuje Zelenský, ho kdykoliv hodí přes palubu, že ho zneužijí a ponechají osudu. Tyto síly vrhnou Turecko do boje proti Rusku, jako to měla za úkol kdysi Osmanská říše, ale když si to Rusko začne s Tureckem vyřizovat, tak mu nepomohou. A v Rusku nyní máme gasudára, který řídí stát a uplatňuje globální vnější politiku.
je konceptuálně mocný. To samozřejmě o našem panu prezidentovi říct nemůžeme a od té doby, co sundali Koněva, tak si myslím, že jeho vliv na vnější politiku, pokud není žádný, tak je minimální, ale vážení přátelé, mohu se v tom samozřejmě mýlit. To je jenom zase dedukce, takže berte ty informace tak, jak jsou vám podávány a ty komentáře jako určité vodítko, názor a vyhodnocení té situace samozřejmě je jedině a jen na vás. Tak ještě jednou, Valerii. A ta možnost, že tady v Rusku vyhraje ta podpindosnická pakáž, sice stále existuje, ale velice malá. Ta skutečnost, že asi 40 guvernérů se zapojilo do toho státního převratu a zorganizovalo koronavirovou epidemii, likvidující přitom zdravotní péči, je toho ukazatelem. Všichni se sami projevili, ale Rusko má zcela jinou zdrojovou stabilitu a s těmi podpindosníky, s těmi guvernéry si to vyřídíme a to velmi brzo. Samozřejmě toto všechno u nás bude daleko těžší, protože naše suverenita minimální a tak dále, ale jistá šance tady k nějakému alespoň trochu příznivějšímu obratu podle mého názoru je a hlavně jakákoliv změna v tuto chvíli bude jenom k horšímu. A znovu si připomeňme, že pan Babiš a pan Zeman bránili vždy a stále brání tomu nejhoršímu zrušení Benešových dekretů, nekontrolovatelnému násunu imigrantů a jsou zdrženliví i v tom procesu zapojení se do iniciativy Trojmoří, což se nelíbí nejen bažinám, ale i globálnímu prediktorovi. Takže my jsme teď, naše vláda, všichni naši představitelé, kteří se snaží pro národ něco dělat, jsou v kleštích, jsou ve svěráku. Vrátíme se ještě k tomu, co na závěr říká Valerij Pjakin. Ano, je to velice v krátkosti, tak trošku ovšem. Je to už více než hodinu, je zase nespokojen komentátor. Měli jsme tu i jiné otázky, ale díky této otázce jste odpověděl na všechny, které jsme tu dnes měli, takže to byla v podstatě poslední otázka. No což, říká Valerij. Chtěl bych říci jako Kozma Prutkov, že mnohé věci jsou nám nepochopitelné ne proto, že náš rozum je slabý, ale proto, že jejich podstata nezapadá do okruhu známých nám pojmů. Pokud nevíme, co je to stát, jak probíhá budování státu, čím se liší historický stát od toho projektově zkonstruovaného, jak jsou vedeny války, máme tu ten módní pojem hybridní válka, jak je taková válka vedena a co je tím základem, na kterém vždy stála, stojí a bude stát ruská zem, která se neustále roztahuje jako harmonika a začleňuje do sebe nové státy a národy, přičemž nyní nás čeká další rozšiřování, takže Anatolský federální okruh a Japonský federální okruh nejsou otázkou žádné daleké budoucnosti. Abyste porozuměli tomu, jak probíhají všechny ty procesy, jak říkají Číňané, nedej bože, abychom žili v období přeměn, ale my žijeme v období přeměn, takže abyste v této epoše přeměn ubránili zájmy své i své rodiny, abyste zajistili rozkvět státu, musíte vědět, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy. Být konceptuálně mocní, bránit zájmy své i své rodiny. Studujte práce vnitřního prediktoru SSSR, podívejte se na ty práce válka, stát a bolševismus a potom se dokážete vyznat v tom víru událostí. Budete zcela samostatní a zajistíte stabilitu rozvoje svému malému supersystému. No což, přeji vám štěstí. Do příštích setkání přeji vám mírové nebe nad hlavou. Nashledanou. A my velice děkujeme za báječný výklad Valerii Viktoroviči, za ještě lepší překlad paní Ireně Anery.
No a vážení a milí přátelé, držme se pevné nervy, chce to klid. Toto období teď do amerických voleb je potřeba přežít a pak se uvidí. Ono se potom i skutečně vyjeví, co se bude dál dít, a i doufám, že bude více čitelné a patrné, kdo, pokud vůbec někdo, a já doufám, že stále ještě ano, stojí na straně národa, mám na mysli ty vedoucí představitele. Takže teď hlavně pevné nervy a myslím si, že ten hlavní základní milník, to už není za dlouho, do kterého musíme vydržet, uchovat si své zdraví, to znamená vyhnout se testům a potom se budeme rozhodovat dál. Když vezmeme v úvahu to, o čem hovořila asi před 14 dny Mária Zacharovová v pořadu u Solovjova v Rusku, tak ta řekla, počkejte, po volbách se budou dít věci, po amerických volbách. Tak uvidíme, jestli skutečně dojde k nějakému zatýkání a velkému, ne úniku, ale už řízenému přísunu informací pro veřejnost, nebo jestli dojde tedy k jednomu nebo druhému nebo k obojímu. Doufáme, že k obojímu. Samozřejmě Mária Zacharovová to řekla před pár týdny, mezitím ta situace se neustále mění, ale to, co sdělil v závěru Otázek a odpovědí Valerij Pjakin, tak to nás zase může opravňovat k určitému optimismu, byť my tady ve střední Evropě teď prakticky zcela opuštěni čelíme drtivému, ale drtivému tlaku, podle mého názoru teď už nejen amerických státních elit, ale i globálního prediktora. Takže vydržme a přežijme a tu situaci prostě vyřešíme. Mějte krásný večer a za chvíli následuje vlastenecké čtení. O to se teď opírejme, o naše předky a o náš zdravý selský rozum. Hodně štěstí.